neziskovky. Hezký večer, je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další prémiový díl pořadu Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dnes si budu povídat o finanční sbírce Cesta k domovu pro Zuzanu Pospíšilovou a právě paní Zuzka je připojena v našem online vysílání. Zuzko, hezký večer. Dobrý večer, Lení, vám a i vám všem posluchačům. Děkujeme. Zuzko, vy jste samoživitelka, je vám 38 let, máte 5 nádherných a velmi milých dětí, jste absolventkou Pedagogické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, což se vám asi bezesporu hodí, protože vyučujete svoje děti doma, ale k tomu se dostanu později. 6 let jste žila ve vztahu s manipulátorem, dvakrát jste se pokusila od partnera odejít, nakonec jste se ale ocitli 3 měsíce po narození nejmladších přátel, kteří na ulici. Co se tenkrát přesně stalo? No, a to byl takový přelom nebo takový zlom vlastně v tom mým snažení vycházet v nějakým rozumným kontaktu, respektive prostě v tom vztahu s tím otcem těch dětí. A byl to zelený čtvrtek v roce 2018, jak jste říkala, 3 měsíce po narození nejmladšího Vojtíška. A těžce jsme se pohádali s otcem dětí právě, no a po příjezdu policie on utekl. My jsme zůstali v bytě, který vlastně patří jeho matce. A tak nějak nám policie jako říkala, ať jdeme na sociálku, ať to řešíme, jenomže Velký pátek byl státní svátek, potom víkend, Velikonoční pondělí taky státní svátek, takže jsme se vlastně nikam nedostali a v úterý, a kdy jsme s dětma byli na logopedii, vlastně už normální pracovní den, tak nám otec dětí na tu logopedii přijel prostě říct, že vyměnil zámky a že se mám jako o děti nějak postarat. No, tak. Tak to bylo, no. Takže jsme šli na ospod na policii, všechno jsme řešili tak nějak za pochodu, ale nic jsme vlastně nevyřešili. Zůstali jsme na policii a od té doby se vlastně odvíjí taková ta nit těch různých stěhování, pronájmu kratších, dalších, azylových domů. A teď teda vlastně ten pronájem ve Strání. No. Tam jste už 2 roky, jestli se nepletu. A vlastně teď na konci března vám končí nájemní smlouva, což znamená, že vám hrozí, že se znova ocitnete s dětma na ulici. No tak doufujeme, že k tomu nedojde, ale samozřejmě nic jistého není, takže... Jasný, ale právě proto vznikla ta sbírka, kterou založili vaši přátelé vlastně na podporu, na získání dostatečných finančních prostředků na to, abyste si mohli zařídit vlastní bydlení. V jaké je to fázi teďka vůbec ta sbírka? Já vím, že ve sbírce máte aktuálně nastřádáno 1 340 000 plus minus. Nebo se pletu, 1 640 000 korun. Dneska přibyly ještě nějaký dary, tak vlastně na co ty peníze použijete? No vlastně ta myšlenka vznikla tehdy, když jsme se přestěhovali sem do Strání a protože tady byl vlastně od začátku poměrně vysoký nájem a jako nějakým způsobem se tady uživit, jakoby v rámci přivýdělku, protože Vojtíšek byl tehdy ještě poměrně malý, tak bylo složité. Bylo to složitější než ve městě, ze kterého jsme vlastně tak nějak přišli. A když jsem žádala majitele o snížení nájmu, tak nechtěl vyhovět a my jsme vlastně otevřeli myšlenku tomu, že se poohlídneme po nějakým levnějším pronájmu. Takže zase skrze kamarádku jsme dali na Facebook příspěvek o tom, že hledáme levnější bydlení. A tehdy se strhla obrovská lavina, to byla vlna 8000 sdílení, prostě komentářů, nejrůznější, fakt jako nejrůznější podpory, jo, nejenom vlastně jakoby v rámci toho bydlení. A právě od těch lidí zešla myšlenka založit sbírku nějakou, ale ono to není tak jednoduchý, jo, prostě to nemůže založit fyzická osoba a ideálně je to právě přes nějakou neziskovku, přes nějakou organizaci, která jakoby... to má v kompetenci zakládat tady takové sbírky. No a ozvala se mě právě Lilia Kousnoudinová, vlastně partnerka současná Karla Janečka, že by nám v nadačním fondu pomoci tehdy, vlastně v tom předloňském roce, pomohla umožnit založení té sbírky první. No a vlastně tak to vzešlo. No. Takže já jsem vlastně jenom s dětma jela do Prahy na takový jako...
na takovou osobní komunikaci vlastně s tou neziskovkou, s těma lidma z té neziskovky. A sbírka se rozjela. Prostě jako nebylo to na poprvé, myslím, že tam byly tehdy nějaký personální problémy nebo co tam měli, ale vyzkoušela jsem to potom zase za čtvrt roku. Na podzim pak to klaplo a vlastně tehdy v té první sbírce se vybralo nějakých 700 tisíc, necelých. A bylo to otevřené právě zase znovu z té nadace. Mi nabídli možnost otevřít ještě druhou sbírku, protože prostě sehnat bydlení obyvatelný, jako hned obyvatelný za nějakých 700 tisíc a prostě jako nelze. No. To je velice náročný. Tu snahu jsme měli, fakt jsme tomu věnovali spoustu času, i když ta doba byla velice náročná, prostě vzhledem k tomu covidu a jako ke všemu. Vzhledem k tomu, že mám 5 dětí, těžko se s nima cestuje, prostě naskládat nás někam do auta normálního, tak to je prostě náročný. No. Takže tak nějak to plynulo, no a podařilo se vlastně loni na podzim zase otevřít druhou sbírku s tím, že se prostě dovybere jakoby nějaká potřebná částka na nějaký dostupný bydlení. No a zacílili jsme to na 1 600 000, což ale jako ani tak nestačí. Vlastně našli jsme teďka, v podstatě máme na výběr ze dvou nemovitostí. Jedna je za 2 000 000 a jedna je za 1 900 000. Tak prostě stále ještě tak nějak doufáme, že se podaří ještě nějaká ta kapka, nějaká ta pomyslná cihlička toho našeho domečku v té sbírce nazbírat, aby se to nějak povedlo. Protože prostě věřím, že i kdyby se teda nic nevybralo už, tak si myslím, že už to nebude problém si někde půjčit. Jakoby i v mojí situaci, jakože těch několik set tisíc, který chybí, tak snad to někde prostě pozbírám jinak, no. Jak se říká, naděje umírá poslední, ještě zbývá celých 6 dní na to, aby vám lidé mohli na bydlení přispívat. My se k projektu vrátíme po krátké hudební pauze. Posloucháte pořad Neziskovky na rádiu Applaus. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky na rádiu Applaus s Lenkou Roštokovou. Povídám si o finanční sbírce Cesta k domovu pro Zuzanu Pospíšilovou a právě Zuzku máme ve vysílání. Zuzko, ještě jednou hezký večer. Hezký večer i vám všem. Děkuju. Tak, my jsme si povídali o sbírce Cesta k domovu, která je vlastně pro vás a pro vás, pro vašich 5 dětí. Vy aktuálně bydlíte v pronajatém domě, kde platíte měsíční nájem 15 000 korun. Měla bych ještě zmínit, že pocházíte z malé vesničky Strání, nedaleko slovenských hranic na Zlínsku. Moje otázka zní, jak se vám daří teďka vlastně vypořádávat se s nákladama, které máte, protože vy jste samoživitelka, máte 5 dětí, navíc je sama vyučujete doma, což asi taky není úplně lehký a ten prostor pro získávání finančních prostředků je asi dost náročný. Tak řekněte mi, jak vlastně se vám daří ten poměr náklady versus příjmy? No tak jednoduchý to není, to si určitě O tom prostě není pochyb, že jo, ale já jsem zase takový člověk, který, no já jsem se vždycky snažila být samostatná, jo, právě proto vlastně tu sbírku i otevřeli druzí lidé, jo, jakože to nevzešlo úplně ze mě, protože já mám jako problém trošku přijímat, takže jakoby ten příjem výdaje, no, moc nám toho měsíčně nezbývá, ale otevírají se takové možnosti, jako kdy můžeme s dětma teďka pracovat v domu. Takže nejdřív, jako zapojili jsme se jednak do činnosti obce, to za prvé, jenomže ono to jsou, jako je to pár korun, jo, zaplať pánbu za to, ale je to vždycky jenom pár korun, takže jakoby takových těch přivýdělečných činností je víc.
Takže prostě je to časově náročný, organizačně náročný, nicméně jakoby i děti pomáhají. Jo? Prostě třeba když roznášíme letáky, tak prostě roznášíme s dětma. A oni z toho mají jakoby takový taky dobrý pocit, že dělají něco pro druhý a vlastně za to máme nějakou finanční odměnu. Myslím si, že je to dobrá škola i pro ně. A teďka se vlastně otevřely nějaké možnosti práce z domu. Takže samozřejmě taky to není o tom, že by nás to uživilo, nicméně vlastně v kombinaci s tou státní podporou a s výživným to tak nějak zvládáme, no. To... Zeptám se vy, jak vypadá takový den maminky, která má 5 dětí? No, každý den je vlastně úplně jiný, jo. Jako ono nejde říct, že máme nějaký... jak to říct, pevný režim jako na hodiny, jo? Protože to opravdu organizačně nejde nějak časově vychytat, aby jsme prostě v 8 začali, třeba ve 12 končili. Jo? Ale většinou dopoledne se učíme, odpoledne chodíme ven a snažíme se sebou přibrat v rámci covidové doby jakoby i další děti, které s náma byly v kontaktu vlastně už předtím a se kterými se potkáváme. Takže vlastně vyrazíme někam ven, kam to jakoby možnosti dovolí, tady někam na svah, třeba si zasáňkovat, zabobovat, aby měli prostě úplně, nebo zase trošku jiný rozměr, než doma od počítačů a těch tabletů, jak je to bohužel teďka v té době docela běžný. A samozřejmě máme jakoby i do budoucna, no už to mohlo jet od září, nebýt covidu, tak vlastně jsme mohli už jet v turisticko-přírodovědným kroužku Zálesáček, který jsem tady chtěla otevřít a už tam bylo přihlášených hej, nějakých 30 dětí nebo kolik. No ale asi to chce ještě nějaký ten čas prostě, no. Takže toto zatím nevyšlo, ale jakoby a ty možnosti nějakého toho přivýdělku a časem věřím i výdělku se prostě otvírají, takže prostě jenom tomu být otevřený a nevzdávat to, no. Zrovna tak asi jak s tím bydlením, takže... Takže asi tak nějak vypadá ten náš den, no, dopoledne učení, odpoledne prostě někam ven, vypadnout, trošku se vyvětrat a v rámci možností se potkáváme nějaké, v rámci té socializace vlastně i s ostatníma dětma, no, protože, no. Vy jste obdivuhodná i tím, že svých 5 dětí učíte doma sama. Vlastně, co jsem pochopila, tak jste učila ještě před covidem. Ano, ano. To bylo zase kvůli tomu častému stěhování, protože v podstatě, když jsme odešli vlastně od otce dětí, tak to byl kolotoč takových jako hodně častých stěhování, jo, protože sehnat pronájem pro maminku s 5 dětma, tehdy vlastně ze 4, tak je to docela náročný, protože se na vás každý dívá skrz prsty a mají takový jako tendenci vás různě posuzovat, hodnotit, kritizovat a fakt, jako když už se někde otevřeli dveře, tak to bylo na velice krátkou dobu. No, dvakrát jsme byli v azylovém domě, protože prostě se žádný dveře nějakého domu nebo bytu tehdy neotevřeli. No, takže právě proto, abych děti nemusela furt přepisovat jako ze školy do školy a aby i pro ně to vlastně nebyl svým způsobem stres, začínat pořád někde na novo a s, jako s jinýma lidma a tak, tak prostě jsme se rozhodli, že to zkusíme takto a vlastně od té doby tak frčíme, no. Vlastně nám to vyhovuje s tím způsobem, jako teďka už ty vyšší ročníky jsou náročný, ale zatím to držíme, protože teďka by to vlastně stejně ani jinak nešlo v této době, takže zatím to tak nějak jako zvládáme. Pololetí jsme zvládli, tak uvidíme. Co přinese to druhé pololetí vlastně, no. Jak vaši situaci vnímají vaši starší děti? Jakou myslíte situaci teďka? Vůbec i to stěhování a tu výuku doma a všechno tak, jako, jak to vnímají? No, já si myslím, že jako poznamenané nějakým způsobem nejsou, jo, protože... myslím si, že mě život naučil ke všemu přistupovat hodně pružně a vlastně tady i v rámci tohoto jsme si z toho udělali takové, řekněme, dobrodružství. Prostě my jsme fakt bydleli v mnoha krajích, jo, od Jihomoravského kraje přes Pardubický po Vysočinu, teďka jsme ve Zlínském kraji, jo, takže prostě my jakoby poznáváme, jsme poznávali tu Moravu
což ale neříkám jako, že je to úplně šťastné, jo? Protože fakt je to náročné a začínat pořád někde jinde, pořád jakoby s novýma lidma, pořád na novém místě a v takové té nejistotě, jestli prostě za týden nebo za měsíc zase nebudete muset opustit místo a vlastně nevíte kam, tak bychom rádi už zůstali tady. My jsme zakotvili, protože tady vlastně ty Karpaty bílí nás chytly za srdce úplně. My jsme si tady fakt moc zvykli, máme tady spoustu kamarádů, děti tady mají spoustu kamarádů. A já jsem si tady vytvořila vlastně takovou jakoby komunitu těch svých přátel, kteří nás od začátku podporují a fandí nám a vlastně nám pomáhají vlastně i v rámci nějaké té jakoby seberealizace, jo? Prostě jako si tak, jak vlastně mám pocit, že je to takové Montessori heslo, pomoz mi, abych to dokázal sám, jo, prostě jenom fakt podržet nebo chytit za tu ruku, chvilku s náma jít nebo otevřít nějaké ty dveře a aby jsme mohli letět sami už potom. To je prostě vlastně i můj cíl, jo, se osamostatnit tak, aby jsme mohli fungovat maximálně samostatně a soběstačně, no. Já na vás prozradím, že vy vlastně si pečete s dětmi i vlastní cukroví. No tak jo, jestli myslíte Leni jako ro cukroví. Ano. Tak to je nepečené vlastně, ano. To jsme si zamilovali už v Brně. Když jsme bydleli v Brně, tak jsme tam měli spoustu takových přátel, kterým těm směr, tady ten, toho ro, byl velice blízký. A tak nějak jsme si vytvořili takovou vlastní nabídku. Nazvali jsme to masání ze strání. Takže to prostě taky občas nabízíme, ale většinou párkrát do roka je to vlastně jakoby jenom na takový ty větší svátky, řekněme Velikonoce, Vánoce, protože ono je to poměrně specifický cukrový, specifický dobroty a jako i ta covidová doba, no, nese svoje, takže vlastně to první asi, co lidi upozadí, tak jsou takový nějaký specifický dobroty, no, takže, ale jo, toto moc, moc rádi s dětma děláme a v rámci možností svým přátelům nabízíme, když je možnost, no. Vy jste jako jedna z mnoha žen v Česku samoživitelka. Co byste poradila ostatním ženám, které jsou na tom třeba hodně podobně? Ano, Lani, takových příběhů je obrovská spousta. Je to neuvěřitelný, jo? Protože vlastně tím, jak se otevřel ten náš příběh, tak ke mně začaly přicházet jako soukromě, jo? Zprávy typu, jak to udělat, aby se z toho člověk vymanil, jo? Protože ono je hrozně jednoduchý někoho odsoudit, ale je velice složitý se z té situace dostat. Třeba i zpětně teďka si člověk říká, já třeba si taky říkám, Šmanko, jak jsem se do toho mohla dostat, jo? Jako do takové situace, jak jsem se mohla dostat, jak jsem to mohla dopustit, jo? To prostě ale v tu chvíli jste v té situaci prostě, jo? A nevíte, jak z toho. Přestože vás jako lidi oslovují, vidí to, že se něco děje, prostě něco vážného, snaží se vám pomoct, jo, ale zase v rámci jakoby zachování nějaké té rodiny a přece jenom nějaké té jistoty, kterou vám ten partner, ať už jakýkoliv, nabízí, jo, prostě třeba to bydlení, navíc když jsou v tom děti, jo, prostě tak je to hodně bolavý. A když vám ten partner nabízí nějakou tu jistotu, kterou ta samoživitelka prostě nemá, jo, tady jako v této době, nevím, jo, je to hrozně těžké zůstat s dětma sama. A to, jak jakoby po té stránce jako lidské, jako v rámci té ženy, protože musíte být tady za toho tátu, jo, prostě musíte být vším, musíte být vlastně od kuchařky přes učitelku vlastně teď, jo, po nějakou opravářku, když je potřeba prostě něco na domě, nebo organizačně jako něco pořešit. Prostě musíte být vším a fakt to není jednoduchý. A já bych strašně moc chtěla povzbudit všechny, kteří jsou v nějaké podobné situaci, aby se o tom hlavně nebáli mluvit. Protože já vím, že já jsem si tím prošla několik měsíců takové jako samoty, úplného pusta, jako jo, když jsem kolem sebe neměla nikoho, jenom ty děti, které mě vlastně držely nad vodou, protože vlastně v takových chvílích vám hlavou proletí spousta myšlenek. Ne úplně pěkných, jo, a ne úplně optimistických a pozitivních. A vím, jak jsem se za to stydila, vím, jak těžké to bylo otevřít vůbec té veřejnosti, protože prostě potom se najdou lidi, kteří na vás začnou ukazovat a teďka rozebírat tu situaci, rozpitvávat, proč a jak a co jsem měla.
A jasně, jo, určitě na to mají právo se nad tím nějak zamýšlet, ale ono to hrozně bolí, jo, protože v té situaci nejste vědomě. Jo, to toho se prostě člověk dostane ani neví jak, no. Takže jsem jako moc ráda, že se to vlastně otevřelo a že možná budu někomu inspirací. Takže hlavně se o tom nebát mluvit a nestydět se za to, jo, protože to jakoby nikdy není úplně vaše chyba. A nikdy nemůžeme vědět nikdo z nás. Určitě, děkuji moc. Vrátíme se k tématu po krátké pauze. Posloucháte pořad Neziskovky na rádiu Aplaus. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky na rádiu Aplaus s Lenkou Roštokovou. Povídám si o finanční sbírce Cesta k domovu pro Zuzanu Pospíšilovou a Zuzku naposledy vítáme ve vysílání. Zuzko, hezký večer. Vám taky, Leni, hezký večer a všem posluchačům, děkuju. Zuzka si přivolala na pomoc svých 5 dětí. Rodina nebude mít za 2 měsíce kde bydlet, protože vyprší nájemní smlouva v domečku, kde právě pobývají a vlastně do neděle jim můžou posluchači přispět ve sbírce Cesta k domovu. A právě ještě základní informace o sbírce si teďka připomeneme, aby posluchači věděli, kde mají hledat dostupné informace. Zuzi, ještě jednou shrň, co, kde lidé, kteří mají chuť vám přispět na bydlení, co mají udělat? Ano, takže do pondělka, tuším do 15. běží sbírka v nadačním fondu pomoci, který se jmenuje Znesnáze teďka, takže buď na platformě Znesnáze můžou posluchači najít přímo naši sbírku, si dohledat, ale možná úplně nejjednodušší formou bude, když vlastně najdou na Facebook nebo na Instagram na stránky Cesta k domovu pro maminku a 5 dětí, protože tam máme vlastní stránku kvůli té sbírce vytvořenou. A tam vlastně sdílíme každý den, respektive každý den, snažíme se každý den sdílet nějaký příspěvek a vyzvat lidi k tomu, aby nás podpořili. Takže vlastně si myslím, že asi tady ta forma na těch sociálních sítích bude nejjednodušší. Takže buď platforma Znesnáze přímo jakoby na webu www.znesnáze.cz, a tam si dohledat naši sbírku, a nebo na Facebooku nebo Instagramu Cesta k domovu pro maminku a 5 dětí a tam už vlastně se lidé můžou nějakým způsobem dohledat jakoby ten odkaz na tu sbírku na Znesnáze. Tak já jsem zmiňovala, že jste si na pomoc přivolala část svých dětí, ne-li všechny. Vidím 4 vidím. No, do závěru se nevejdou. Jasně. Vyběhá, no, takže... Zeptám se, holky, jaká je Zuzka maminka? Úžasná. Jo, úžasná. Je to hodná maminka, která se o nás pěkně stará. Děkuju. A jaká je učitelka, protože ona vás i učí? Jo, je to bezvadná učitelka. Jo. Je na vás hodná? Jo. Jo. Skvělý, tak děkuju. Zuzi, poslední otázku na tebe mám. Jak podle tebe vypadá šťastný konec vašeho příběhu? Hele, nešťastný konec. Já si myslím, že vlastně jakoby, to není cíl, jako jo, to bydlení. To je prostě jeden takový jeden z dílčích cílů, který vlastně potřebujeme v rámci nějaké té stability s dětma. Potřebujeme každý, že? Nějakou stabilitu, prostě nějakou jistotu. Ale moc bychom si přáli s dětma bydlet v tom domečku, o kterým uvažujeme, který se doufám podaří otevřít za pomocí právě nejrůznějších moc hodných lidí a dárců. A to je vlastně jakoby konec jenom jedné části. Potom máme jako spoustu takových jako i edukačních plánů a takový bychom tady chtěli v tom strání, vlastně v tom místě, kde teďka jsme, vymyslet spoustu aktivit pro ostatní děti, tak nějak jako být spolu a podpořit tady zase takový nějaký
navrátit vlastně ty děti jakoby k té přírodě a k tomu pohybu a k takovému tomu spolu bytí, já nevím, prostě k takové nějaké pospolitosti a lidství a laskavosti. A nevím, pro mě je to prostě hrozně důležité, protože já jsem si prošla jakoby tu, tím obdobím té samoty a pro mě je to spolu. To spolu je prostě obrovský důležitý. Takže jako k tomu bych chtěla vést i ty děti a pomáhat si, podporovat se vlastně, kdo může, tak vzájemně a pomoct tomu druhému. Protože mám za to, že tady na světě jsme spolu právě proto, aby jsme to sdíleli, aby jsme si pomáhali, podporovali se a aby jsme se neodsuzovali, protože to stejně k němu nikam nevede. Jo? Já neříkám, aby podporoval každý, ale jako pokud někdo nechce podpořit, není potřeba to rozpitvávat dál. Jo? Fakt setkali jsme se s obrovskou podporou, s krásným lidstvím, s takovou jako srdečností a fakt je to úžasný vědět, že v tom nejste sama, jo, protože to je asi to nejhorší, co může člověka potkat, jako zůstat sám, když máte děti, jo, to je, na to by člověk sám být neměl, no. Takže jsem ráda, že to je tak, jak je a určitě budeme moc rádi, jako i my, a zase rádi přineseme něco těm druhým, zase z té pozice, ve které jsme a co můžeme, tak moc rádi budeme dělat zase. Když mám těch 5 dětí, tak už pro mě není problém si přibrat dalších 25 v záležitáčku. A prostě s těma dětma tak nějak být, no. Jasný. Zuzko, já vám strašně moc držím palce, aby se vám podařily peníze do pondělka vybrat. Přeju vám hodně životní síly při výchově vašich dětí. Ať už jste v životě jenom šťastná, protože jste si v životě prošla opravdu těžkými okamžiky, tak ať už se to nikdy neopakuje. A držím vám palce. Leni, moc děkujeme, moc děkuju, že jsem tady s váma mohla být. A vlastně i tímto způsobem pozdílet svůj příběh a povzbudit ještě lidi k tomu, aby nás podpořili, pokud chtějí a můžou. Takže určitě jsme moc rádi, jsme moc vděční a přejeme každému, aby se ta energie, kterou do nás vložili, tak aby se jim mnohonásobně vrátila zpátky zase, když budou někdy potřebovat, protože opravdu nikdy nevíme. Jo? To je strašně jednoduchý říct, že bychom se do něčeho takového nedostali, že? Ne, to jako fakt nikdy nevíme, co přijde. Nic není samozřejmost a nikdy nevíme, z čeho nás ten život vyzkouší. Takže moc děkuju všem a jsem obrovsky vděčná, že jste všichni spolu s námi. Moc děkuju. Děkuju. Pořad neziskovky dneska končí, nicméně už na další díl se můžete těšit příští pondělí opět ve 20 hodin na Rádiu Applaus. Od mikrofonu se loučí Lenka Ruštoková. Neziskovky.